hodně vole. Tak ty ti to neudělá, to bez pálek, ty vole. Vole, můžu, to vůbec nemá velký. Málo, hodně málo to opět. Já taky moc nedávám. Vždycky pravděl, musíš tam lejt pivo, vole, si to dělá hovno, vole. Jedno pivo stačí, to na pivo tím bydu. Tomu stačí tam jeden ten. Ještě pak nakrájíš, nejde. Já jdu. Já ti ho tak podržím.